ta adaptace proběhla celkem v pořádku, ale nebylo pro mě jednoduché, že jsem tam první půl roku byl bez rodiny, protože manželka byla těhotná, čekala dceru, takže ten začátek z tohohle pohledu nebyl úplně jednoduchý. Měl jsem velkou kliku, že jsme tam v tu dobu měli dobrý mix starších i mladých hráčů. Víc jak polovina byli cizinci, takže v týmu jakoby převládala ta angličtina, takže co se týče nějaké jazykové bariéry, ta nebyla skoro žádná, a když byla, tak jsme tam měli, nebo máme i do ty dva překladatele, takže ta v tomhle tom jako problém nebyl. Tak Istanbul je samozřejmě fotbalové město, blázinec, ale samozřejmě celá země, tam je to značky jako Fenerbahce, Galatasaray, to je víc než pro někoho, jak to jak náboženství, to je prostě tradice pro někoho, je to smysl života, takže samozřejmě Kasımpaşa není tak tradiční klub, nemáme takovýhle ten blázinec okolo, ale jinak fotbal tam je prostě na každém rohu. Musím říct, že městskou hromadnou dopravou jsem jel dvakrát a shodou okolností s Michalem Kodlecem, když tam ještě hrál, a od té doby preferuju auto a musím říct, že někdy, když to jde, tak si bereme i taxíka, protože ta doprava je někdy hodně náročná, ty vzdálenosti jsou veliký a ta doprava je tam nevyzpytatelná, někdy vzdálenost, která trvá 20 minut, může trvat 2 hodiny, takže někdy se tomu řízení i vyhybáme. Asi hodně lidí, když se řekne Turecko, tak si samozřejmě představí jenom kebab nebo něco podobného, ale ta jejich kuchyně je hodně různorodá a hlavně milovníci ryby si asi přišli na svý, ale mě ta jejich kuchyně je příjemná. Myslím si, že těch jídel oblíbených bude dost. Co se týče Istanbulu, tak tam máme projet takový trasy, který vždycky, když za náma někdo dorazí, tak začínáme u našeho stadionu, kde je krásná historická věž Galata, ze který je krásný rozhled na Bosporus a pokračuje se k mešitám, samozřejmě ke známým, ale co se týče celého Turecka, tak těch míst je mraky a myslím, že to bychom tady byli dlouho, protože samozřejmě i historicky je to hodně, hodně bohatá země. I kulturně, takže těch míst je spousty, ale moje nejoblíbenější místo v Istanbulu je Bosporus u moře, protože to má prostě svý kouzlo. Možná až na to řízení mě prostě ten životní styl tam docela sednul, ale ne, asi ta rodina je tady a vždycky mě ta rodina mi samozřejmě chybí, takže musím říct, že jsem měl kliku na to místo, kde jsme zakotvili teď, ale domov máme určitě domov v Praze.